Finále IM Cologne. Koukali jsme na tento kouzelný šampionát několik dní a poslední den je konečně tady. Navi versus Team Vitality. Velký legendární souboj těchto dvou organizací. No ale jen se podívejte na dnešní atmosféru. Ta by se tady dala dneska krájet. Toto finále znamená naprosto všechno. Buď ochutíte tu sladkou výhru na tomto šampionátu a získáte vítězství, anebo vypadnete smutně těsně před touto výhrou. Nemyslete si, že tady jen tak japuju. Jen se podívejte, co tady například říkali i hráči dnešního finále. Back then, 2015 final in Cologne. Such an amazing moment because that was the first time we played here. Three finals now, but without the trophy it wouldn't mean much. Almost success here is not success. If I can make Navi the number one organization when it comes down to winning the most trophies in Cologne, I would be forever grateful because of the fact that I think I owe it to them. I was lost, waiting for a miracle, and a miracle happened. Všem bylo jasný hned od začátku, že tohle bude souboj tak vyrovnaný, že do poslední chvíle nebudete ani vy vědět, co se stane a kdo si urve prvenství. O můj bože, jak já vám jenom tady závidím, že se na to tady dneska spolu znova podíváme. Protože tohle to bude sakra ještě něco. Best of 5 finále a vyhraje tým, který tady dneska udrží 3 vítězné body z 5. Pro kapitána Alexibiho je toto několikáté Best of 5 finále. Dříve se mu ani jednou snad nepodařilo dotáhnout svůj tým do konce v tomto Best of 5 finále a vyhrát tak toto velmi vyhrocené utkání. Dneska je to na druhou stranu ale úplně jiné, protože má jiný a lepší tým, který je momentálně top 1 na světě. Na druhou stranu tým Vitality, který ještě nikdy nevyhrával tento legendární šampionát. Kapitán týmu Apex, který byl ve finále Cologne už dvakrát, bohužel teda nikdy nebyl úspěšný. Dneska zkusí do třetice konečně štěstí a tohle to bude muset být konečně ten jeho úspěšný pokus, protože kdo ví, co bude za rok. Dával jsem tady jinak hlasování, který tým si myslí, že tady dneska v tomto finále vyhraje. Tady to je jasný, Navi jsou pro vás totální favoriti, tak se pojďme podívat, jak to tady dopadlo. Tak čauko ještě jednou, tady Avko a koukejte se všichni až do konce, protože to je pro mě to nejlepší finále celé této sezóny. Ale začínáme hned z hurta, protože jestli si někdo myslel, že se to bude pomalu rozjíždět, tak ne, tak jste se mýlili. To je totiž velký grand finále velkého IM Cologne, který začíná s kleče 2v2. JL double kill, ale Ime tady jde dozad. Ach, ten prokletý Heaven na ňuku, Niko se určitě někde zasmál v té situaci, když to jest to viděl. Ime ale zahlazuje svoji chybu těmito headshotami ve třetím kole, ale kolo se bohužel vyhrát nepodařilo. Máme tady ale první buy a opět Ačkový site. Zajivu jde z Ventek, Jill se ale o něj pěkně postaral, Flamesy tady padlo a Springs je v situaci 1v2. Time sensitive for Spinks, does have that kit, knows where JL is, what do you do? Can JL outwit him here? Bait the shot! Bait the shot! JL is zoned in, locked in for Navi! 3-1 Vitality forsují, chtějí si takenout agresivně Unimu, ale Wonderful říká, ani náhodou chlapáci, přeze mě neprojdete. Agrese od Vitality tady nezabírá, zajivuje poslední a Navi dovádějí Vitality díky tomu do Eka. Alexi by asi očividně chtěl nastojit dominanci Navi rychlým rushem na Ačkový site, nějakým zázrakem tedy takhle jednoduše odchytává mezi ho, jenže to ještě nevěděl, že proběl kolem Spinkse a zajivu ten už tady jenom slízl smetanu. A zase zajivu tady jede agresivně na outsideu bomby totální, jenže tady Alexi by ho takhle bejtí granátem chytře. Jen pojď chlapečku za mnou, tady máš. Přesila a tady žádný bejtění ani neproběhlo, bohužel teda z nějakého důvodu tady Navi takhle chodí po jednom do smouku. No nic, to jsou malý věci, že jo. Sami vidíte tady, jakým směrem se táhl Nuke v první polovině a za celou první půlku vyhrávají pro sebe pouze 4 kola. Vitality ale taktéž vytlačili Navi z Bčkového sajtu, vyhráli druhé pistolky pro sebe, což neuvěřitelně těžkým způsobem neumožnilo pro Navi absolutně žádný comeback na této mapě a zachránit tady může pouze jenom povolení samotného týmu Vitality nebo nějaký ten superstar play od nějakého hráče od Navi. Navi ale zrovna nejsou tým, který by měl teda své individuality, jako je například Zajvu. Takže ty to tedy budou mít doopravdy těžké. Jo, mají teda dobrý hráče, jo, nejsou úplně tak zahození, ale solo vyhrát kola nedokážou. Ledaže.
sight, and it's wonderful. Spectacular from Wonderful. Okay, don't scare them. We are out aiming them. We fucking diggles and use everything. Okay, we are now aiming better than them. Focus on this. Zajímavé slova Blade, dobře hypuješ Novi, ale jestli tady střílí lépe, pojďme se na to teda hezky podívat. Descends into the top side, new avenue of approach. 30 seconds, Spinks. Brought into this roster to close, and he's done it on the grand final stage. Absolutely pantses JL there and gives the Lanxess a wave. Vitality je tady dneska silnější tým na Nuku. Těle z nějakého důvodu nechávají na vyhrát 9., 10. a 11. kolo v řadě. Hra se najednou takhle otočila 360 na ruby totálně. A tady ještě není absolutně nic zcela jasné. What could work? It's more explosive, direct approach. It is being dealt with now. We are tied up 11-0. The half, we said it was workable. Už přišel ten tiltíček, že ano, který tady Apex mívá docela dost často. Ten nechce totiž dneska prohrát další finále tohoto velkého šampionátu. Navi ale comebackovali, až dostali odchyceno takhle ze všech stran. A jak to tak někdy bývá, tak když comebackujete, tak ty poslední dvě klíčové kola, které vám fakt jako chyběly nejvíc, vám bohužel takhle zkazí výhru. A nebo taky ne? Tohle není ještě konec, tohle je teprve prodloužení. Navi se konečně dostali do příjemnějšího stavu 13-14 a kdyby tady Apex nešel takto krysácky dozad, tak toto kolo už je pravděpodobně over. Apex tady ale na druhou stranu takhle bere 2 dozad a Wonderful s bitem je v klatši proti velkolepému Zaivuovi. Under pressure for 20 seconds, Zywoo's blind, he's so blind, white screen, bit can't close, Zywoo strafes into it, he closes it down! To jsou ty individuality, které tady mnohdy prostě chybějí Navi. Zywoo se tady zapíná prostě v ty nejdůležitější momenty, stejně jako Open například při stavu 15-14. A Navi se s totálním full tiltem začaly rozsypávat ze všech stran. Šílená první mapa, nebudu vám lhát, která tentokrát už na 100% byla ukončena výhrou Vitality. Jak blízko tady byli Navi k výhře na této mapě, několik totálně blízkých momentů, které jim tady bohužel na této mapě chyběly. To je ale teprve ještě začátek této bitvy a ještě nic absolutně není jasné. Mapa Dust 2 se tady dá tak nějak popsat několika kolama, například 9-7, které tady později taktéž okomentoval i Sasha Simple, nemožný retake Bčkového siteu, kde tady Navi vešli na B s jedním flashem a jedním molotovem. A kdo ví, jak se tady Navi vůbec podařilo retaknout tento site. Nebo stav 10-7, kdy opět retake siteu, který pořád Vitality ne a ne udržet. Rupak ukončuje Wonderful a posílá tým Vitality na třetí mapu Mirage, kde mají Navi 12 zápasů win streak. Flames can reignite some hope for Vitality at 1v2, but time against him, he's a dead man walking! It's Navi! Tying us up 1-1! Jak říkal ale Blade v interview, tak Mirage vyhrajeme, ať se stane cokoliv. No jo, no, sebevědomí Navi tak nějak nechybí, ale kdo ví, co se tady stane a jestli tomu doopravdy tak bude. And here he is on the grand final stage. It's Flames! Stunning work! It hunting him down now. Zywoo still gets another. WC MVP bit. MVP candidate here in Cologne. A slow start. It's a one round game, folks. Save a chance for Vitality. 7-5 polovina, z čehož se dostáváme do opět vyrovnaného stavu 10-10. Alexi by tady chytá Spinkse na Bčku a tohle bude už výhoda pro Navi. And now what do you do? Mezzi and Zywoo disconnected from the game plan. Look, oh, what are you looking at? Wonderful's back turned and it's an equalizing frag given on a silver platter. Crouching, a nice spam. Alexi B brings down the planter. It all falls to Zywoo. What can he deliver?
on the grand final stage, two against him, and he gets baited. Imer Brave! Soda Brave brings the fight to Zaiwu to seize the lead! Absolutním zázrakem se tady ale dostáváme do prodloužení 13-13 a Van der Foo tady bude muset být opět hrdinou pro Navi. Peeking through, spotted out, lives on, what have you got? They're jumping at him, tags up, Zaiwu knocks off his boots. Tucks in as Mezzi's hunting, a hard shot to hit, he's not far off, gets his eye to the scope, but Mezzi brings him down. That's his two, but they're not looking, they're not ready for JL! Low HP JL. We swap sides. We get ready to go again. Zatím se teda Zaiwu na druhou stranu. Wonderful and bit up against him. Two bullets in the orb. Two targets to find, and the first is Divine, he's taken down Bit, and now one more required, Wonderful nervous, up against the Wu, up against the game, and he takes him! He's been hanging around to take the fight, the plant is open, he's trying to get away, and Wonderful's woes... Navi, ale opět srovnávají. Does he call the bluff? Yes, Wonderful! A neustále přetahování dál pokračuje. Ve dvě situace a tohle by mělo být už 100% kolo pro Vitality. Spinks has him on the cross though. Spinks has him locked in. Apex managing his angles, ready to be in the fight. Spinks hasn't finished off his meal and Apex goes down. They both got mollies. How are they doing this? How is this reality? The nade can catch on the cross. It's perfect. Does it find him? Running him down. Spinks a clutch. It's his for the taking. In the head. I'm not sure. He's got time. Oh my god. Navi. No kde pak? Ime je tady dneska totální beast. Kdo by to mohl říct, že tento nestabilní hráč minulosti tady bude dneska hlavní hvězdou pro Navi. Někdy ale takové momenty prostě bohužel jsou nedostatečné na to, abyste vyhráli celé toto utkání. Potřebujete totiž celý tým, aby s váma držel krok. Holding W, Apex does exactly what he does best and flames. On to Alexi! They don't have the bomb. It's still over towards spawn. They need to go back and get this or force the fights. First, looks like it's a fight on the menu. Flames, can he really lock it down? A multi-kill ends here. It ends today. It ends in the grand final. Vitality! One map away from their very first trophy of the year! Vitality tímto nechutným zápasem ničí Winstreak Navi na Miráži, toto bylo totiž jejich ESO v rukávu, které jim i tak nepomohlo. Vitality, který obehráli Navi na této mapě, absolutně zničili jejich mentalitu. Guys, please, we need to speak. It's very important. If you want to win, yeah, we need to speak. Now they need his guidance. The team of 20, there's time. He's got a chance, he knows exactly what's up. He does pull out the fake, Spinks trying to play the time. Time's on his side, he hits the shot, but it's not enough. Alexi B, he's got it all to do. What is that from Spinks? By Mezzi, shows his head, top banana, forces. With him. First nade's good, JL exposed, and Apex charging up to deliver the headshot. Rebound. Oh! He's funny, blind, Chan! Apex wants this so damn much! Comeback tom ze stavu 10-2 v grand finále je tady prostě nereálný. Buďme rádi, že to tady Navi teda aspoň zkusili. Apex, který se konečně po 10leté kariéře dočkal i svého titulu na EM Cologne. V tomto finále, který se rozhodně zapíše do dějin Counter-Strike, Vitality jsou vašimi novými šampiony EM Cologne. Prokletí Navi v zápasech proti Vitality stále pokračuje. Několika zápasový streak proher proti tomuto týmu o něčem teda víceméně poukazuje. Zaiwu si touto výhrou silně pojistil prvenství v závodě o top 1 světa. Vyhrál tím pádem i další MVP a tím předehnal Device v počtu tohoto ocenění.
Teď mu chybí jenom poslední kus, aby dohnal i Sašu Simpla a stal se tak tím nejlepším hráčem v historii Counter-Strike. Mezitím, co se někdo radoval, tak někdo nemohl absolutně uvěřit tomu, co se tady právě děje. Scheisse! No! Chudák JL, představte si, jak smutné je koukat na konfety jiného týmu, mezitím, co vy tady stojíte a rozdávají vám medaily za druhé místo. Divím se, že to tady jenom JL takhle radši nevyhodil do davu, jak to jedenkrát takhle udělal i Saša Simple. Když jsme teda našli i Sašu, ten se v Telegramu teda mimochodem pochlubil, že finále taktéž sledoval, i když v té době bylo 4 ráno u něho, a docela vypisoval zajímavé zprávy a zajímavé deep talky u sebe na kanálu Telegramu. Navi nepotřebuje Simpla. Saša potřebuje Navi. Jsou věci, o kterých se těžce mluví, ale moje motivace nikam nezmizela. Někdy jsem fakt upřímně rád to, jak hrajou kluci. Ale někdy jim tam chybí prostě profesionální egoismus a to mě neskutečně štve. Tohle není dost pro svoji éru. Potřebuji totiž více času, který naštěstí momentálně mají. Je to smutný si uvědomovat, že nejsem částí týmu. Mého oblíbeného týmu, vždyť jsem s nimi už od roku 2016. Nicméně všechny vás objímám, doufám, že se někdy vrátím, už mě totiž nebaví nic nedělat, ale jedno je jasný, že se vrátím silnější, otázka je jenom ale kdy. No tak jo chlapci, jsme konečně u konce, já doufám, že se vám moje videjka s IM-kom všem líbila. Ocením, když teda ohodnotíte toto video, nemusíte být like, dislike, to si vyřešte sami. Taky můžete napsat nějaký ten krásný komentář, nějaké vaše názory, všechny budu číst, všechny o lajku, o srdíčku, znáte to, jak to chodí. Uvidíme se teda za pár dní, kde si sjedeme pár zajímavých věcí o CS2, které jste rozhodně neslyšeli. Tak jo, díky moc ještě jednou a vidíme se někdy příště.